pryč, vole! Že jo? Jasný, vole. Kde je, vole? Lopatku. Zabiješ jednou, nemůžeš spát,
Sam byl si poprvé. Pak ještě jednou a otupíš, nepočítáš. V rukou svíráš, zbraň posvátnou, na povel musíš jít. Kdo to vládne nešťastníkům, mě tak podobný. Můj ty Bože, na nebesích, na to se díváš. Je tak, jako. Jseš jak zvíře, ne, ty nejsi vrah, trpí nevěřící. Svatým křížem, za svatou věc, si věrným křesťanem, za svatou válkou, pokud víš, žádný spasení. Vidle. Kdo to vládne, nešťastný, mě tak podobný. Můj ty Bože, na nebesi, na to se díváš, dej nám sílu. Jaký je to důležité, protože to máte. Ale Thank you.
Oni tepli na noze. Takový obal. Reaguje. Reaguje na bolesti, podmíjete v šoku. Reaguje. A mě krváčí. Tak oni mají dva, my máme detektory. No tak já, kde má něco. Nevím, je přitom. Asi tak. Je prosekuje. Záda dobrý. Zastřelím, jo. Zraním páteře. Kvůli kývou to roč. Kývou to všechno. Kvůli to kamaráci. Nebo to roč negativní. To děláš. Tak tady to je to stále. To nečekali, ne? Já vůbec jak to, jo. Já myslím, že a tak. Hotovo. Vidíš, ale ještě potřeba. A já mě nevěš, ty vole. Zavěl, potřeba, potřeba! Ale ti ho! Pane ti ho! Ne, mrzí, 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 máme sejkem a tam se všichni natáhnou. Kapsa na návrzí, na ukasek, a se tam dá tady nějaká lopatka zastrčí. A i nálezí. Nálezí samozřejmě budou červená, 133. Ne. Díkec! Zase, vole, jo, prdele. Jo, to je dobrá. Pěkný. Skodže. To hrává Kudža. Dobrý. Klobásí, uzený koleno, oprostění špatnýho. To bude u našeho stolu, tady je furt samý žrádlo, takže... Bílá 30! To nebude. Naštěstí. Ne, není. Ty vole, tak jdeme. Dohledávačku. Koncepce jdu, bílá. Ale s těma bílejma, vole.
A hej, červený. A se se dočkali. To je taky to, že jsi vzpomněl. Tam je nějaký lístek na boku přilepený. Já už tam jdu hned. Tak já to tady hnědám. Co tam nedělá? Červená, červená. Prosím. Takže ADI 250. A šťastným. Já tam zalovím. Dej mě to. A šťastným majitelem se stává. Já? Ne, se stává s tím raketí. Zamíchej to ještě. Červenou, ty vole. Kde to máš? Červená. Červená.